Čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na drama RUR od Karla Čapka. A dneska už to bude poslední maturantské Potítko. Bohužel, myslím, že stejně většina z vás maturuje tenhle týden nebo už maturovala před týdnem. Takže já se teďka dám asi na týden nebo na dva voraz a pak se zase vrátím ke klasické tvorbě. Takže RUR. Přestože Karel Čapek psal že povídky, apokryfy, romány, tak slávu mu přinesla především jeho dramata, aspoň ve své době. Jo? I když dneska asi třeba ta noetická trilogie jeho je ještě o něco slavnější. Ale právě z jeho dramat RUR je dost možná nejslavnější jeho dílo. No a rozhodně zanechalo největší stopu v nějaké kolektivní paměti kultury. Jo, a zdaleka nejenom české kultury. Dobře, vzdělaní lidé po celém světě jako vědí, kdo to byl Karel Čapek a znají původ slova robot, no, i když to teda vymyslel jeho bratr Josef. A odkazy na něj se objevují dokonce že i v populární kultuře, nejenom v umění. No, třeba v seriálu Futurama je jedna epizoda, že jo, která se odehrává na planetě Čapek, kterou ovládají roboti. Nebo se taky planeta Čapek se objeví i ve hře Mass Effect. A to jsou jenom dva příklady, co mě teďka napadly. Jo? Ale nepochybuju o tom, že se po něm jmenuje i nějaká planetka nebo kráter na měsíci nebo něco podobného. Nevím. Jo, a přesto platí, že ale ve své době Čapek to za RUR od kritiku dosla schytal. Přestože u obecenstva tam měla ta hra docela úspěch. Jo, ale jak už jsem zmiňoval v díle o Čapkovi, které jsem natočil už asi před rokem, ještě víc, tak jeho katoličtí nebo komunističtí i jiní kritici mu tenkrát vyčítali, že RUR je nepůvodní. No, protože podobné téma nějakého umělého člověka řeší, že jo, už Frankenstein od Mary Shelleyové, nebo třeba o Hamerlinkova básení, o homunculus. Navíc v homunkulovi tam je podobné řešení jako v RUR, že svět před nějakým umělým monstrem zachrání láska do milenců. No a kromě nepůvodnosti taky kritici Čapkovi vyčítali, že to je romantický kýčař, který se jenom snaží zalíbit širokému publiku. Já nevím, jak je to s tím kýčařem nebo s kýčem, ale ta druhá část kritiky je pravdivá. Čapek psal skutečně pro široké publikum a nijak se tím netajil. On jako nepsal nějaké těžko pochopitelné texty, jako třeba Avantgarda tenkrát, nebo i katolická literatura. Jo, ale to neznamená, že by psal špatně, že jo. Prostě můžeme mít hodnotnou literaturu, která je přístupná i širokému publiku. Ale jak říkám, k tomu už se nebudu vracet podrobně, protože o Čapkových trablích s kritikou už jsem mluvil minimálně ve dvou dalších epizodách. Tak teďka, co se týče děje RUR, je to velice jednoduché. Kolik je čas? Jo. Osu toho dramatu tvoří příběh o robotech, které vytvoří vědec Rosum. No, proto RUR mimochodem, jako Rosumovi univerzální roboti. A mimochodem nejsou to mechanické stroje, tak jak chápeme roboty dneska, ale jsou vlastně vytvořeni organicky. Jo, akorát jsou prostě, aspoň ze začátku, odličtění. Jo, nemají emoce. No a právě kvůli tomu v úvodní scéně tohohle dramatu přijíždí do továrny na roboty Helena, jo, to je dcera prezidenta a občanská aktivistka, nebo robotská aktivistka, která chce ty roboty poličtit, jo, naučit nějakým citům. A protože původním účelem těch robotů mělo být osvobození člověka od nutnosti pracovat. No, ale my potom zjišťujeme postupně, že později se ti roboti rozšířili a lidi je začali zneužívat k vedení válek. Jo. A potom jedna další postava, vlastně se jí podaří těm robotům jakoby vštípit nějaké city, ovšem včetně i nenávisti, a ti roboti se vzbouří a vyhlásí lidem válku. Jo, a tam opět vidíme scénu, kdy ti roboti obklíčí továrnu a Helena zničí plány na výrobu robotů, čímž na jednu stranu vezme zbývajícím lidem možnost vyměnit ty plány za své životy, a na druhou stranu zároveň znemožní robotům, aby se mohli rozmnožovat. Protože oni sami nevědí, jak se takový robot vyrábí. No ale nakonec teda všichni lidi umřou až na jednu výjimku, ale v závěrečné scéně zjistíme, že dva roboti se do sebe zamilovali de facto. A Alquist, to je poslední žijící člověk, kterého si roboti nechali naživu, jednak proto, že on vždycky rád pracoval rukama a taky proto, že doufají, že třeba se mu povede jako znovu objevit to tajemství výroby robotů, tak tenhle Alquist ty dva
zamilované roboty, jo, Primuse a Helenu, tak on je pošle pryč a v závěrečném takovém dost patetickém monologu vlastně ty dva roboty přirovnává k biblickému Adamovi a Evě a doufá, že jejich prostřednictvím se podaří obnovit život. No takže tohle jenom děje, podrobně si to najdete na internetu, že? No ale důležitější je nějaký smysl nebo poselství toho díla. Já nesnáším slovo poselství, ale používá se to. No a asi první, co vás jako čtenáře napadne, bude nějaké varování před industrializací, před příliš velkým technickým pokrokem, před odličtěním člověka až na úroveň stroje. Případně můžete uvažovat o nějaké ztrátě vazby mezi člověkem a jeho výtvorem. Tohle všechno jsou naprosto legitimní a funkční interpretace díla RUR. No, protože postihují nějaký trend, který je stále patrnější a patrnější i v dnešní době, nebo v dnešním světě. A vlastně už jen několik let po vzniku RUR postihlo tuhle problematiku jakoby ztráty vazby mezi člověkem a jeho výtvory velice komplexně filozof Martin Heidegger, který vlastně varoval před tím též co Čapek. Tedy, že člověk, jak už nemá žádný vztah ke svým výtvorům, tak nakonec může ztratit vztah i k lidství jako takovému. Vždycky vezměte si prostě libovolný kus nábytku z IKEA, který máte v pokoji a jaký k němu máte vztah a srovnejte to s člověkem, který třeba někde ve středověku prostě šel do lesa, pokácel strom a vyrobil si z něj židli. A samozřejmě stejná interpretace se nabízí i u Čapkova RUR. Tedy, že zkrátka pokud se příliš budeme spoléhat na techniku, tak to povede k tomu, že zlenivíme a přestaneme si vážit práce i života a nakonec nás ta technika možná nahradí a zničí. Opět samozřejmě v dnešním světě se tohle jeví čím dál pravděpodobně, když zkrátka vidíte robotika, jak pokročila a umělá inteligence, že tady Elon Musk a všichni tíhle varují prostě, že do 20 let už budeme mít skutečnou umělou inteligenci. No. Takže v tomhle smyslu se samozřejmě dá chápat tak, že vlastně prostřednictvím robotů dostal život nějakou novou šanci začít znovu a lépe. Dobře, samozřejmě, jak už jsem říkal v té závěrečné scéně, ti roboti vlastně se do sebe zamilují, což z nich vlastně dělá lidi, že jo, znova. A mimochodem, když jsem na začátku tohohle videa říkal, že kritici Čapkovi vyčítali, že je to vlastně romantik, no, tak tady asi vidíte proč. Protože nějaký návrat k přírodě a odmítnutí industrializace, to je vlastně teze filozofie romantismu, že jo. Ale mimochodem, ve výsledku se ani nemusíme vracet jenom k romantismu, ale až úplně k počátkům literatury, k antickému dramatu, jo? Respektive k antické tragédii, kde samozřejmě, že jo, vždycky máte prostě nějakého člověka, který zápasí o svoji holou existenci s něčím, co ho přesahuje. Jo? Ať už jsou to bohové, nebo ať je to nějaká věštba, nebo kletba, že jo. Když si vezmu nějaké úplně jako nejzákladnější díla antického dramatu, tak třeba, že jo, vezměte si Aeschylovu Orestéu, nebo Krále Oidipa od Sofokla. Jo? Analogicky k těmhle antickým klasikům samozřejmě jako musí člověk v RUR zápasit proti nějaké, dejme tomu, kletbě moderního světa. Jo, tedy opět nějakému tomu technologickému rozmachu, který ovšem není božského původu, ale pochází od lidí. Takže možná ještě o to horší, že jo? Protože samozřejmě Bůh je v Čapkově době už mrtev, zabil ho Friedrich Nietzsche, že? A o bozích antických ani nemluvím. Na ty už nevěří nikdo. Jo, a tohle všechno je sice moc zajímavé, tyhle interpretace, ale sranda je, že Čapek to tak vůbec nezamýšlel. Že Čapek nepsal RUR vůbec s tím, že to je kritika technického rozvoje nebo obava o to, že se lidstvo samozničí pomocí technologií. On opakovaně tvrdil, že a obhajoval, že stroje a roboti jsou pro něj jenom kulisa. A že hra RUR je v první řadě opět jenom oslavou člověka a jeho hrdinství. A sám Čapek za vrcholnou scénu téhle hry, které opět skrývá to poselství, zase jsem to řekl, tak Čapek to nacházel v té scéně, jo, kde vlastně je ta továrna už obklíčená roboty a ti zbývající lidé si sami před sebou obhajují, jo, své konání i smysl své existence. Že třeba ten ředitel továrny, Domin se jmenuje, no, tak jim mu vyčítají, že ty roboty prostě produkoval jenom kvůli penězům, ale on vysvětluje, že chtěl vlastně jenom lidstvo zbavit utrpení a té těžké a ubíjející práce u strojů, no, kde teda lidi měli nahradit roboti. A následně tyhle postavy všechny de facto hrdinsky umírají, že jo. Další postava, už třeba v okamžiku, kdy je probodne robot zezadu, tak říká, že člověk se nesmí nikdy dát.
A o tomhle lidském hrdinství a o vůli k přežití je hra RUR podle samotného autora. Takže ve skutečnosti šlo Čapkovi o to, aby ve vrcholné scéně útoku robotu na továrnu, tak aby si diváci uvědomili, jak cenné je lidstvo, které má symbolizovat těch 7 nebo kolik zbývajících lidí. Jo? Takže nešlo o roboty, ti sloužili jenom jako kulisa, ale o lidi. Jo, Čapek dokonce v dopisu jedné své známé, už si nepamatuju jméno, to je jedno, napsal, že má pokrk veškeré literární kritiky světa a žaloby proti světu a civilizaci. Že jak to v té době bylo populární celkem, zrovna skončila první světová válka. A i několikrát později se bránil proti interpretacím o nějaké kritice industriálního světa. A on se bránil především tím, že jeho roboti nejsou mechaničtí, že nejsou vyrobení ze šroubů a matiček a koleček, ale že jsou organičtí. A on říkal, že jestli RUR něco kritizuje, tak je to nějaké to odličtění člověka, které ale opět má vykoupit závěr té hry, kdy se, že jo, naopak poličtí ti roboti. Takže se to obrátí všechno, že jo. Odličtěný člověk odchází a přichází poličtěný robot nebo mechanický člověk, jakkoliv ho chcete nazvat. Takže poenta zkrátka je, že máme minimálně dvě interpretace. Jedna je autorská, ale ta druhá je odvozená z textu a ze stavu tehdejšího i dnešního světa. A samozřejmě těch interpretací je víc. Nabízí se úplně očividně marxistická interpretace, že jo? Kdy můžeme roboty vidět jako ty chudé proletáře, který musí pracovat v těch továrnách, nelidských podmínkách, a to vyvraždění lidí, roboty můžeme chápat jako tu očekávanou, nebo Marxem očekávanou diktaturu proletariátu. Každopádně, nevím, no, to, můžete to tak vykládat, pokud jste marxisti, ale jako já v tomhle případě opět musím říct, že jsem rád, že autorský záměr nás dneska nemusí zajímat. Protože navzdory tomu, že Čapek to teda zamýšlel jako obhajobu a oslavu lidství, tak já si stejně tuhle hru budu vykládat jako kritiku industrializace. No a samozřejmě to je asi dané tím, že jsem zkrátka hodně ovlivněný filozofií Martina Heideggera. O tom jsem taky dělal video, můžete se na něj podívat, až bude po maturitách. Ale samozřejmě, pokud je vám milejší ten Čapkův záměr a smysl RUR jako teda oslava lidství a lidského hrdinství a vůle přežít, tak prosím pěkně. Ale akorát se to musíte umět obhájit, pokud to chcete uvést u maturity. Takže tak, dnes to zase bylo jenom stručně a pokud už jste maturovali, tak se na tohle video nejspíš nedíváte. A pokud budete maturovat, tak hodně štěstí a zůstaňte věrní tomuhle kanálu, pokud možno. Ono vždycky každý rok přibude strašně moc lidí po maturitách, ale přežije jenom několik, ale za ty jsem úplně nejradši, za tyhle diváky, kteří se na tyhle videa dívají, když jim skončí maturity. Takže tak. Takže znáte to, jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, podporujte na Patreonu, sledovat nás můžete na Facebooku, na Instagramu a na Tinderu a tak. No.